Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 a z našeho Let's Play za ještěry. Jsem se teďka koukal na jednu zajímavou věc, kterou jsme si, nebo jsem si, já to svádím i na vás, ale je to čistě moje blbost, kterou jsem si zavařil docela. A víte čím? A mě to vůbec nenapadlo, mě vůbec nedošlo, že to takhle funguje. Protože vždycky, když děláte ten rituál, tak jsou tři města, nebo tři sídla, která jsou důležitá a která musíte chránit, že? Vždycky to byl Tor Surpindar, třeba chrám Lebek a Zlatá chrámová ulička, nebo něco takového. Prostě tyhle ty tři sídla nějaký. No a mě nenapadlo, že tím, jak se člověk rozšiřuje, hele poklad, to je samej poklad. Mně nenapadlo, že tím, jak se člověk rozšiřuje, že jakoby i ty sídla se mění v tomhle ohledu, který musíme bránit v rámci rituálu. Protože když se podíváme na rituál, chrám Lebek, ano, zde, Tor Surpindar, ano, zde, klasika, a teďka Xlan Huapek. A ty jsem si tady říkal, ty bláho, Xlan Huapek, kde to je, to neznám, to nemám, jak to, že to tam je, když to nemám, to sídlo. A pak jsem si uvědomil, že my jsme tak nějak jako zabrali i tohle z toho. Aha, Xlan Huapek. Sakra, to nebude dobrý, to bude hodně blbý. Tak plány na rituál jsou teďka zase na chvilku odloženy, než budeme moci v těchto našich východních zemích opět vybudovat nějakou armádu, teda pravděpodobně tuhle nějak dobudovat a přesunout jí do Xlan Huapeku. Xlan Huapek, jak je na tom? Xlan Huapek je na tom tak, že ta obrana jako nic moc, to znamená přebytek obyvatelstva, nic. Shit. Sakra. Přemýšlím, jestli můžeme něco zbourat, protože pět přebytek obyvatelstva fakt nedáme. Nebo dáme, ale buví kdy. Co zbourat, abychom... Jestli něco zbourat, abychom, jo? Tam postavili... Pravděpodobně tohle je asi nejjednodušší na zbourání. Teď otázka, zdali pak mám někde i jinde Axotl, Ústí Zekveca, ty jezdce, ty budu mít tady. Jo, protože to by mohla být zase jediná, a mám je tady, dobře. Se jediná taková budova v té provinci, takže já to zbourám. Už teďka. A rituál, bohužel, tady... Na někdy jindy přesuneme, na neurčito. Jinak jsme všechno dělali evidentně. Tak se přesuneme sem, odklikneme kolo, ale ještě předtím bych jenom tak mimochodem a bokem začal jsem konečně číst už šestý díl Zabíječe. Zabíječe upírů konkrétně. Ono to pokračuje v tom samém ději, jako jaký byl v Zabíječi bestii, takže se nacházíme v Prague v městě a po obléhání, ale začíná se tam rozvíjet takový jakože v uvozovkách detektivní příběh, taková zápletka, kdy nějaký upír, evidentně, že od toho zabíječ upíru, se zajímá o jakýsi přívěšek Oko Khemri, což je, zde jsem si hnedka na to vzpomněl, tohle sídlo. A to sídlo, oni říkají, že patřilo... ty bláho, teď jsem to četl, teď jsem jel v tramvaji, četl jsem to, Země mrtvých, nebo... no, prostě to na mě působilo, jako že to jsou ti Tomb Kings, který se blíží v novém DLCčku. A tedy ti, kteří, ta nová frakce, s tím, že by teda teoreticky měla sílit zde. Pravděpodobně v těchto pouštích. Takže nás nečeká jakoby úplně nějaký rozšíření mapy. Tohle je samozřejmě ta původní kampaň Warhammeru 2, pak máme Mortal Empires, který to
tuhle část konkrétně mění, ale přidáváš si tady ten západ, nebo teda ne východní země, co jsem to kecal, západní země, blbec. Východ přidává, ne, západ, východ, ne. Ale je to jo, země mrtvých, vidíte to? Jsem to viděl správně, země mrtvých. Aha. A tady by teoreticky měla být teda asi ta nová frakce, předpokládám. Já nevím, já jsem si o tom DLC zatím jako vždy úplně nic moc nezjišťoval, nechávám se překvapit, co tam všechno bude, co na mě a na nás bude čekat. No nic, pojďme se posunout dál. My jsme taky něco udělali v dnešním díle. Tyrion. To přesune, Tyrion někde, pro boha Tyrion. Jo, my přijdeme od tohohle joudu. Nepřijdeme? Nepřijdeme, dobrý. Tak jo, už jsem myslel, že zase o někoho přijdeme. Musíme se rychle stáhnout. Asi nebudeme riskovat tenhle poklad. To by nebylo dobrý. Co vy chcete? Jo. Vy mi chcete vyhlásit válku. Proč mi chcete vyhlásit válku? Vy jste tak zlí na mě. Sakra. OK. Zkusíme uzavřít s někým mír. Protože ty mi taky vyhlásej válku. Aha, ne, ty se mnou končujou dohodu. Ta konfederace asi jako úplně nebyl ten nejlepší nápad, který jsme mohli mít, zřejmě. Mé choutky, oh shit, mé choutky na rozšíření se setkaly s mírnými překážkami. Tak, počkej, co se tady stalo? Řád učenců, sakra, úspěch, to je tady, sakra, jasně, sakra. Jasně, sakra, oh shit. A Krogar má přirozený ztráty. Krogare, tak, my to tady s tebou začneme řešit, my jsme v pochodovém, my, kolik potřebujeme, 50%, že jo, ok. Takže se přepneme semhle, 50 je semhle, tak a příští kolo už na to zautočíme, to zničíme, doufáme. Ty Silendure, můžeš, ale on uteče, to škoda, čotok, kam sem, nebo sem, dobře, takže čotok, Silite, ty se vylepšuj. Trénuj, chlapče můj. No vidíš to, počkej, ale on nevylevloval, že jo? On získal vlastnosti, no jenom vlastnosti získal, dobře. Ty můžeš jenom blokovat armádu. My ho můžeme blokovat prostě dokud nepřijdeme, aby nám zase nikam neutíkal. OK. A dobrý. To by šlo, je tady nějak moc pokladů. Musí to sezbírat asi. Asi bychom měli najmout dalšího hrdinu na sbírání pokladů. Co ono najmout tady a jet pak obyt to celý tady. S těma válčíme, to nebude hezký. Bude muset asi brzo i naverbovat novou armádu. Co najmout tady v prokletý džungli a... Asi jo. V prokletý džungli, novej šlechtic. Sebejistý. OK. Arrogantní. Okay. Odhodlaný. Bonus čelním útoku, sauří starokrevník. Oni jsou všichni stejný. Velení. Arogance tohoto domýšlivého zarputilce nezná hranic. Mít krapet odhodlání se hodí, zvlášť ve světě, který jej neustále podrobuje zkoušce. Bonus čelním útoku dáme. Tak, dáme ti, kamaráde, tohle. Dáme ti... No, jestli budeme verbovat s ním, jakože asi jednou určitě, tak ti dáme i tohle pro začátek. Tak, ty kamaráde, o tebe nechci taky přijít. Kam s tebou? 10 000 zde. My bychom mohli vzít tohle, ale tady někde čeká Tyrion, což není hezký. Takže se asi...
asi odjedeme. Nebudeme zbytečně provokovat. Ale další poklad, jo, tady je pokladů. On tam má samozřejmě ten drobeček, takže já na něj příští kolo zapomenu, protože ta hra mi to nenabídne. Tak, s tebou tenhle poklad. Výborně, výborně. Já furt teďka automaticky dávám to spodní, už x dílů ve všech sériích. A upřímně jsem zapomněl už proč. Ach jo. Tak, to bude muset asi změnit. Trapt. Trapt potřebuje doplnit určitě stavy, to je... to je bez pochyby, bohužel... Co je tohle za hrdinu? Kolik má? 9. Tak, to zkusíme tady doplnit ty stavy. Kdo dál? Tenhle parchant. Můžeme zabít tohle parchanta? Bychom mohli zabít. Jo, počkej! What the f... Vidíte to? Vidíte to? Já tu hru nemám rád. V rámci. Co je tohle? A tohle je taky super. To je taky super, to tady taky chci. Ne, musíme teďka postavit tohle. Au, šajt! To není hezký, to není hezký, to vůbec není pěkný, to se mi nelíbí, to je hnusný, co to tady má. Hnusáci, nemrtví. S tou sekírkou v té hlavě. A jak myslíš? Jak myslíš, kamaráde? Ta lepka tady. Kamil, s Kamilem, že bychom zajeli do toho. Naverbovat novýho šlechtice. Může se zadat do toho? OK. A co ti dáme, kamaráde? Jaká je tady obrana? Velice slabá. Dobře, a stavby. Stavby nic, rituál nic. Tohle... Ach jo, to bude zajímavý ještě. Tak jo, tak jdeme dál. No, takže jenom jsem s tou knížkou v rámci toho, tady toho sídla, nebo respektive toho popisu, jenom chtěl tak nějak jakože... Co? Říct, že pokud máte zájem se něco dozvědět víc, já teda nevím, já jsem na nějaký straně 54 nebo něco v tom zabíječí upíru. Ten mi taky vyhlásil válku, to jsou šmejdi. Tak jestli se chcete dozvědět něco víc, tak asi tahle knížka bude to pravý, respektive uvidíme, zdali pak se to tam bude nějak hlouběji probírat, zdali odcestují do té země. Ale teď tam byla asi stránka a půl nebo něco. No, oni zahájili rituál. Co? Nevyhnutelná vzpoura? Jo, tady, OK. Jo, on jde dovnitř. Ashmate. Tohle je hodně blbý sídlo, ale to vám povím. Můžu se ho zbavit? Asi nemůžu, co? Ah, jop.
Jo, tenhle tady blokoval tohle. Tak to jo. Jok to káš. To víš, že jok to káš, já ti taky to kám. To bude bolet. To, finančně mě to bude bolet, teda to vám povím. To nechci ani. Bastiladona nebo Stegadona? No Stegadona. Budeme mít dalšího dropka. Tak a s tebou teda vyrazíme k pokladům. S tebou tady nejsou nějaký poklady. Tady je až poklad. OK. Vyrazíme sem. Já jsem měl zůstat tady na svém písečku, doslova na písečku. A až pak se starat o nějaký další. O nějaký další ty. Je on tam má hradby, no to je hnus. O nějaký další boje. A nebo o nějaký další rozšiřování sídel. Tak, trapte, nebo trapte, Silendure, prosím tě. Nebo prostě my ho nedobujeme, protože on bude furt zdrhat, že jo. To je marný, to můžeme takhle furt. What the f... Fuck. OK. Kdo? Jo, ty máš ještě bodík. Dobře. Výcvik. Ještě může? Ne, může. Dobře. Tohle bude, tohle nebude hezký, začíná se nám to tady lehce rozpadat. Jo, řekl jsem zbraně a tohle. Tvoje vojsko se bude být vypočínat lépe, očarované meče, OK. Jo, protože tam to je spíše jakoby taktický a tohle je spíše strategický. To dole bylo strategický, tohle nahoře taky taktický bonusy. OK. My jsem, tak, dobře, dál, kdo dál? Ratok. Hele, víte co, Ratoka pošleme, uděláme to jednoduše, Ratok může blokovat. No jasně. Ratoku, pojď mi pomoct, prosím pěkně. A i pohyb v té džungli tak pomalej, že to není hezký. Kam, kde bychom využili ještě tohle? Poškodit hradby, můžeme poškozovat hradby až do Leluja asi. Jo, to nebyl úplně chytrý nápad, protože budeme v mínusu. Pravděpodobně, asi brzo. No, budeme mít 10 000, ale už nemůžeme nic kupovat, verbovat ani tak. Musíme rychle jet sem a pak sem, to je 30 000. Dobře. Nechci, kdo ještě? Jo, Silit má bodík. Jo, on vlastně už vylevloval, je šikovnej. Šikovnej partizán. Rychlost, to je v bitvě, rychlost. A dáme to. Ne, počkej, ne, úkladná vražda přece, to je lepší, to je takový praktičtější. To je takový praktičtější, tady, jo, no, tady neučiníme žádný rozhodnutí, tady bude spoura, to je blbé, přijdeme asi o sídlo, to mě strašně trápí. Já ho stejně ani nechci, protože se blbě brání. To ne, to klidně, ať si o to přijdeme. Tak, diplomacie, pánové. Pánové, proč jste mi vyhlásili válku? Jo, protože jsem porušil dohody s Tlakvou. A... Jo, protože v podstatě jdu proti vlastním lidem a kašlu na
kašlu na svý, nebo kašlu na svý vlastní lidi a jdu s lidma, s elfama. Mm-hmm. Mm-hmm. Tady akorát máme postih za tu konfederaci, to je v pohodě, ale jinak tlaková, nebo Zlatlan teda je jediná. Ale furt nechtějí prostě obchodovat, to mi hlava nebere. To mi hlava nebere, nemůžeme s někým obchod, tady možná piráti. No, to se zhoršuje. Nemůžeme to nějak zlepšit. Jo. No. Zpráva doručena. Evidentně se vám to nelíbí. Tak víte, co mi můžete, to co mi musíte. Tak. Já se tak nějak obávám, že o tyhle země asi přijdeme brzy. Že to úplně nebude asi ono. Že možná bychom je mohli opustit. Stejně. Nevím, je to možnost prostě to opustit, nazdar, ať si to klidně dobijou. Proč mi to přesouvá, když to mám zrychlený, že on útočí, co? Jasně, já se obávám, že nemáme šanci ani kdybychom chtěli, hele. Proti tomuhle... Možná... Ne. Proti tomuhle určitě ne, proti tomu taky ne, není ani šance. Tady v tomhle ohledu má teda pravdu. Asi bychom udělali nějaký ztráty na pěchotě třeba větší než ta hra při automatickém řešení, ale v rámci toho času, který nad tím strávíme, to nestojí za to. Tyjo, bláho, skoro jsme zabili tohle Joudu. Jo, a on mi to obsadil. On to nemůže normálně jenom vykrást, on to musí obsadit, co? Jo, a tady mi taky útočí. Víte, co by bylo? No ale prosím pěkně, to už je to stejně nedá. Ale no, má dva hrdiny. Devítkovej hrdina. Jo, ještě 5200, to nedáme. To nemáme, nemám jak... No. Nemám jak ho zabít. Ase, to je stejný. Tady ta šance byla větší, ale myslím si, že bychom to stejně neto. Jako upřímně mě to nevadí o to přijít. Mě by upřímně nevadilo přijít o tohle. to bych klidně ztratil jako rád. Aspoň by se rituál přesunul zase k nám. Tady ta armáda se opět objevila, vykoukli. Jo, a ještě tady vzpoura. Já upřímně dneska nemám moc náladu na bitvu, abych vám pravdu řekl. Spíš to chci tak nějak odklikat, abychom se posunuli v tom. Tady máme šanci vyhrát, to skutku máme. Tady je velká šance, že vyhrajeme. A sakra, no tak jo, ale k čemu to je? Ta provincie je zrovna tohle sídlo tak blbý, že... Ne, víte co, já, i když vyhrajeme, a jakože vyhrajeme s tímhle s tím. S tímhle s tím proti tomuhle vyhrajeme, to si myslím, že jo. A když vyhrajeme, co se stane? Sídlo, malý sídlo, kde máme jenom přístav a jedničkovou hlavní budovu, bude naše, trošku se sníží ta poslušnost. Nebo si vyšší teda, bude lepší veřejný pořádek, nebo pořádek, veřejný pořádek, ne poslušnost, ale bude se neustále zase snižovat, protože ta provincie je obsazená nemrtvejma a to je naše jediné sídlo. Takže já jako zase na druhou stranu klidně o něj přijdu a tím spíš se tak nějak naplňuje ta představa toho, že my asi opustíme tyhle západní země a vrátíme se zpátky na svůj ten. Jo. Bohužel teda vznik konfederace nepokračoval podle plánů. Nebylo to úplně to, co jsme si... Treasury is bare. Bankruptcy is upon you. Take all action necessary to restore a positive income, or your power and influence will quickly unravel. OK, počkej. My jsme ztratili trošku víc sídel. Což to jako... Ty kráso, hele, oni se na nás sesypali úplně neskutečně, ale... My teďka budeme brutálně v mínusu. Tahle armáda se na nás sesypala. Já...
Já musím přijít o ty armády, hele. Ono se nedá nic dělat, já prostě o ně musím přijít, protože jsme v mínusu. My se přesuneme semhle. Proč mám... Jo, protože neplatíme to. My to vyřešíme... Zatím tímto způsobem. To je kolik kol? Jo, díky lebky, že mi tam... Musí opravdu to dávat každý půl centimetr tu značku? Nestačilo by třeba... Jakoby na celou tu? Ne, nestačilo. Tady to budou jedno, dvě, tři kola, nebo ještě dvě kola další. Za dvě kola to tady dojedeme. Tady to bude... Jedno, teďka tohle, druhý, třetí a pak tři kola tady budou. Tady to bude trošku nebezpečnější, no. Přijdeme možná o Kamila. Ale co se dá dělat? Jdeme sem. Ty nás tady totálně obklíčili. Já o ty armády musím přijít z jednoho prostého důvodu, a to z takového, že... A tohle mimochodem jsem ani nenaverboval, takže jsme brutálně v mínusu. Protože prostě to neuživíme. Takže takhle. Okay, to bychom mohli dobít. Co? Jo, nikdo tam není, dobrý. Tak. Uložíme to, kdyby náhodou jsme o někoho přišli, já doufám, že ne. Ne, dobře. Výborně. A... Srovnáme to se zemí. Výborně. Tak. A vzhledem k tomu, že... Tlaková není takovou hrozbou. Tlaková není takovou hrozbou, jakou je tady tohle sto. Tak zajedeme do Tor... Já prostě ty hitboxy, jo, já chci zajet. Jo, my jsme měli označenýho Joudu, agenta, blbec. To jsem taky blbec, že jo, dneska. Pojedeme rychlostí blesku. Tak. Tady se nám začínají taky bouřit, to je hrozný. Co je tohle? My si nemůžeme nic dovolit teďka stavět. A ještě někoho. Tebe máme zde, takže ty vem tenhle poklad. To je nějaký novej, ten neznám, co to přidává. A... Vezmeme tohle, protože tam můžou být plus 10% příjmy z budov. 1500, OK. Taky není špatný. Ale tím pádem my dojedeme semhle rychle docela. OK, jak to káš, přesně tak, jak říkáš, jak to káš. Ratoku, kamaráde, pojď na to pitomýho Joudu. Tady zase ta řeka mě tady brzdí. Ty bys mohl jít kam, hele čeče. Hele, ty bys mohl jít vraždit ty agenty, který nás tam ohrožovali, že jo? Můžeš ty brát tohle? Může brát poklady agent? Může asi, co? Ty bláho. To není vůbec marný. Tady by nás neměl dojet. Tak to je teda vývoj... Trapte, co ty máš ještě, sakra? To je teda vývoj, který jsem úplně nečekal.
Ajajaj, to jsou věci, nebudeme nic stavět, nechci rituál, jdeme dál. Tak. Jasně, tady je útok agenta. Nebo akce agenta. Krade technologie, to se nedaří. Co dál? Co mi dál uděláte? Jste na mě zlý dneska. Ale hodně zlý teda. Ty bláho, klan Morová rána dokončil rituál. Ty jsou ale borci. Ale obléhání. Tím přijdeme o tuhle armádu, možná. My půjdeme do protiútoku, pokud to bude trvat moc dlouho to obléhání. Já tam nechám být. Ale uvidíme, jestli se srovnáme příští kolo, co se peněz týče. Ale asi ne, co? Proto... Aha, ještě nemrtváci na nás jdou, ty kráso. Kolik máme válek teďka na tomhle kontinentě? OK. Nová mise. Vyplň nebo srovnej ještě jednu město. Dobře. Co ty máš? Ty máš tohle. Spojíme nějaký ty jednotky, abych o ně nepřišel. Z finančního... Ale jo, už jsme se vyrovnali. Přestože jsme byli minulý kolo v plusu. A započítali se nám ty ztráty z toho. Možná, ne, nezapočítali asi v tom případě. Hadí pobřeží. Chabá to obrana. Jo, ale to si necháme nakonec, protože to možná bude bitva a já to nechci bojovat teďka. Už je konec epizody totiž, takže... Takže takhle, ty máš level, dobře, ty si aspoň vylepší tohle teda, ty máš tady, sem jedeme semhle, ty nám chytneš tohle, krása, meč sršně, oh, to je hezký, nebo hezký, no není to špatný, no a s tebou kamaráde, trapťáckej. Já se ani nemůžu podívat. Tohle mě štve, že to tady není vůbec. Já chci, abych... Chci třeba teďka se podívat na to, jakou zkušenost mají ty jednotky při naverbování. Že nevím, že jo. Maximálně se můžu podívat. Ona si nemá žádný nějaký extra, ale něco tam je navíc, ne? Oni mají, já myslím, že bude dvojka, jako bude asi dvojka nebo něco takového. Jo, jestli... Já se obávám, že po útoku přijdu o jeden regiment. No, uvidíme, hele. On zdrhá, nemá kam. Ještě teda dokončíme případně nějaký pohyby tady. Tohle dokončíme, že bych to udělal na závěr. Náhrdelník, OK. Náklady na stav budov. Příjmy ze všech budov plus 10%. Hurá, to nám 600 nám to ušetřilo. Je krása. A my pojedeme sem s tebou, protože trap se vydá zpátky. Tak. Stavit nic nechci, rituál nechci. Tohle dáme úplně na konec. A, nebo neuděláme ani, protože tam nejsou hradby, takže to s tím si počkáme na příští díl. Tady s tebou teda zautočíme, uložíme to, automaticky to vyřešíme, o nikoho jsme nepřišli. Já už pro jistotu 5% je lepší než nic. Haha, jak odpad do toho moře. Tohle jsou ještěři. Vykopli jsme ho. OK. Trap má zase bodík nějaký, harcovník, skinky. Kolik máš skinků? Ty máš docela dost skinků, če. Tak na, tady máš. Dobře. Přepneme na tohle. Jedeme zpátky. A tady se nachází poslední zbytky Tor Elosoru, na který zautočíme v příští epizodě. Oni mají kolik? 6 regimentů. Není to, ne, to jsou jízda, dobrý, pěchota je jízda a 16 regimentů, to znamená docela snadná práce pro Silendura, ale my si to pravděpodobně zabojujeme tuhle bitvu, protože bude docela asi hezká a hlavně bude taková jakoby finální bitva v rámci Tor Elosoru, protože jej zničíme už konečně opět taky v dalším let's play po Skavenech i
zajištěli, zničíme to Elasor. No, tady je to opravdu katastrofální, tohle to jsem nečekal, že to takhle dopadne. Jedna válka se vznešenýma elfama, druhá válka s ještěrama, třetí válka s ještěrama, čtvrtá válka s nemrtvákama a to je všechno. To stačí, že jo, asi čtyři války. Jednu jsme zdědili, víceméně, a tři nový se nám objevili. Je katastrofa. A těhle nás taky nenávidí, ale zlepšují se vztahy, hej. Oni by se to mohlo zlepšovat, ty vztahy, ne? Už se to zlepšuje, sakra. Hele, nepočkej, počkej. To byl jenom ten první brutální... A tlakva nás nenávidí. To... Počkej, já jsem koukal předtím na tlaku. Porušení dohody s tlakvou. To je logický, že tohle, tady, tohle. Ach jo, dneska mám fakt docela dobrý záseky. Jako jim se furt nelíbí, furt se jim nelíbí ty smlouvy, co máme s těma našima spojencema, ale... Jo, a přitom ta smlouva s tím Xlanhuapekem, a to jsou dřívější smlouvy, to není konfederace. A za konfederaci tady není žádný mínus. Nenávidí nás, protože vedeme s ním... Největší důvod, proč nás nemají rádi, je ten, že s nima vedeme válku, kterou oni nám vyhlásili. To je logika. To je výborná logika. Hejte se, zkusíme to udělat takhle. Mírová smlouva. Ne. Zkusíme to udělat takhle. Zkusíme to udělat takhle. Nabídnout platbu. To je moc. Tak. To nechtějí, jo. Kolik by si představovali? Nechtějí taky. Já jen pro zajímavost. Oni nechtějí vůbec. OK. Dobře no. A Ica? Ica vůbec. To máme lepší vztahy s nima, ale... No zkusíme Ica, jestli třeba náhodou tam nebude nějaký. Nějaká chybka v rámci kampaně na nižší furt. Víc se mi nechce dávat, fakt že ne. Za tohle, ale s nima máme docela dobrý teďka vztahy. To je velká frakce, hele, pátý místo. Ale nechtějí nic bližšího. No, dobrý. Hele, necháme si to na příště, máme tady dost práce, tady hlavně. A Rotox si tady pustí do tohle Talukaje. Takže jo, a tady nás čeká taky bitva, no, automatická bitva pravděpodobně. No, každopádně dneska to bylo dlouhý až. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 a z našeho Let's Play za ještěry. A my se jako vždycky uvidíme zase někdy příště. Tak čau.